Jo, vyhraješ na čas? Bože, jsem byl ty! Ale já jsem Aki a dneska zase tady mám Vendu. A čus. Dneska tady opět máme Murder Mystery 2. Sakra, už někdo zabíjí, já to ani neuvedu a už někdo prostě nás chce zapíchnout. Kdo to je? Nevím, kdo to je, ale získám tady srdíčka. Jo, ne, já jsem ho chtěla. Uhni, počkej, já mám pistoli. Ty máš pistoli, jo? Ne, holka, co má oheň kolem sebe, to je. Vidím blondětá za tebou. A radši... Jsem mrtvej, no. Mm-hmm. Toho moc teda myslíš si, že to... Asi to bude obíhat. Já se pokusím jí zabít, ale nevím, kde bude, tam je. Tak pojď, holka, vylez z toho. Tak ví to... Trefím se? Nevím, pokud vyleze. Když to myslím si, že v této tý vešce by mohla mít hlavu. Kámo, tak vylezeš, nebo tam kempíš, nebo co? Hned na poprvý, to se jen tak nevidí. To byla náhoda. No a bych se k tomu vrátila. Zanedlouho máme Valentín, já to teda neslavím a myslím si, že to je stupidní svátek. A budíš, v podstatě nic moc tady novýho není. Krom toho, že je tady event valentýnský rok 2023, kdy samozřejmě sbíráte po mapě srdíčka, to jste si už mohli všimnout. Myslím si, že to bude celkem těžký to získat, abyste získali úplně to nejlepší, což je jako nežené, ale ten vypadá fakt hodně dobře. A to je asi zatím celý, co tady můžete mít. Samozřejmě nejlepší věci jsou vždycky za Robuxy, ale co si budem, kdo by do toho strkal takový prachy? Já teda ne. No. Jako hodně lidí podle mě, ale my dva nejsme opravdu ty typy, že bychom do toho dávali ty věci, no ty peníze. Jenom co jsem chtěl říct, že mě se nejvíc asi zatím líbí z toho eventu, ten nožík, který je čtvrtý, když se na to podíváš. Jo, já jsem viděla. To se mi, upřímně, to se mi taky líbí. Už ten je asi jako nejhezčí, no. A jako kdyby aspoň tady ty srdíčka se spawnovaly tolik jako... Ty kojí, no ale vlastně ne. Mně přijde, že se spavnuje jich dost, jenom hodně teda těch kojinů spíš. A hlavně pozor. Holka. No právě, hodně těch kojinů a těch srdíček je... moc ne. A co jenom chci říct, je docela dost pěkně napět, že v podstatě ty srdíčka s těma kojinama se ti dávají dohromady do toho batihu. Takže pokud se budeš víc kojinů než těch srdíček, a už máš potom plno, tak nemůžeš ty furt ty srdíčka sbírat. To je pěkně napis, co? Jestli to tak je, tak je to napis, to je pravda. Pokud no. Není, tak nevím. Ale škoda, že tady není třeba mapa. Nevím, zda je nová mapa, což jako bylo by to fajn. A ne, že ne, už máme opět starý lobby, což tam to bylo lepší. Celkem se mi líbilo to, jak to bylo prostě nový. Teďka to je takový to basic. No, tak jasně, no to prostě, že už není žádný event, no, tak si myslím, že možná kvůli tomu, nevím, no. Ale jako mohlo by obecně změnit tohle. Já ani nevím, že už bylo hlasování mapy a oni už dali rovnou mapu, tak WTF. Hodně rychlý, opět máme tuhle, což je jako škoda, ale budeme se snažit samozřejmě sbírat srdíčka, zatím jich mám málo a pochybuju, že bych jako dosáhla. Jakože na to první, na ten, i když ten první už taky vypadá jako dobře, ale pardon, 200 srdíček je dost. Je to dost, ale není to zas tolik, myslím si, že určitě se to dá se sbírat třeba za půl hoďky. Třeba když fakt jako pečlivě hledáš ty srdíčka, furt to neustále sbíráš a soustředíš se jenom na to a ne, že chceš někoho zabít. Je to týpek v tom, je to týpek v kabátu, jo, takovým bílem. Dobře. Tak když tak se dávej na něj pozor. No, takže si myslím, že určitě jako není to problém nazbírat. Spíš větší problém mi přijde potom třeba ta osmistovka, nebo kolik tam třeba jako je, nebo ty 4000, co jsou ve finále, jo. No to... A ještě horší by podle mě bylo, kdyby si to bylo ve stylu, že se sbíráš 200, no a nazbírej dalších 200, abys měla 200, víš, jak to myslím, že si to vynuluje. No jasně, ale teďka tam byly všude samý coiny, ty srdíčka tam vůbec nebyly. Nebyly, no, vůbec se mu tady ty všechny mapy se moc neukazujou. A, dobrý, to má pistoli, takže, dobrý. Jako... Oj, teďka musela zabít a přímo před mnou byla asi 5 srdíček. To naštve, to je pravda. Jako když už, tak možná tryhardi to, že toho budete hrát na nejmenším serveru, třeba s lidma jenom, který v podstatě znáte a budete jo. Fakt jenom sbírat ty coiny. Jako jo, dalo by se to chce, že byste to hráli jako na vlastním serveru, ale bohužel tam se nic nespawnuje, takže to je úplně na houby. Takže vlastně, si pár, že tak by to no. Bylo jednoduchý, no. No jasně, takže jedině prostě no. Hrát s lidma, který znáš a dáte si, nikdo nezabíjejte, jenom sbírejte srdíčka, tak asi jako jo. Ale jako, abych to hrála v jednom kuse celý den, fakt ne. Fakt si to zahrajte. To vám neříkám, že vy to nemáte dělat, jenom já, že to dělat nebudu. Teď máme tuhle mapu. Třeba je škoda.
Jseš kolikátej? Jseš šerif. Okay. No. Je třeba škoda, jako teďka jsem měli zimní event, nebo ten halloweenský, tak bych očekávala i u toho valentýnskýho, že aspoň dostanete úplně do začátku pár tykly okolo sebe se srdíčkama. Bohužel to se nestalo, což je škoda. Jo, to je pravda. Já jsem se koukal, ty srdíčka se dají koupit, dají se pořídit. Jsou v podstatě v shopu normálním a za nějakých 2400 cca, no. A je to holka tam a ta. Jo, mrtvá, nazdár, easy. 2400 čeho? Normálně coinů. Coinů? Normálně, když dáš shop, dáš efekty, tak máš dole 2400 normálně srdíčka. Koukneme se na to. Dám shop, dám efekty. No to jo, ale to je jenom na ten nůž. No jasně, však jaký jiný bys si chtěl, vždycky to je jenom na nůž. No já bych chtěla tyhle ty partikly, dobře, je to sice na noži, ale to si musíš kupovat, předtím jsi to dostal zadarmo. No to jo, no, to je pravda. Víš, to je to, že prostě, teďka takový to, ne, už nejsme charita, nic nedostanete, proto si to musíte koupit za 2400 coinů. Ne, že ne, ty coiny ani nemám. Ono je taky možný, že to, že to tam už jako, jakou dobu, ty srdíčka, jo, to nikdy nevíš. Já bych řekla, že jo. A vidíte prostě, čumte, 2022 Halloween, 2022 to, možná i tohle jsem si kupovala? Asi jo. Nevím. Co jsi kupovala? Takže jsem si asi někdy kupovala na svůj nůž efekty sněhových vloček, protože tam nemám ne, žádný rok. To bylo právě, myslím, že teďko z ne, to bylo asi z vánočního, bylo teďko toto. Byly lízátka. No právě, tak jo, je to možná, možný, že to jestli bylo. Jestli to třeba, nevím. To je jedno, jo, prostě chápeme se, nevím. Nebudu nad tím bádat, prostě zbíráme srdíčka, který jich máme jako, ne, že ne, už 16. Ty máš i teprve 16? Jo. Já prostě tam, kde chodím, tak oni se tam nespawnujou, anebo mi je někdo prostě vezme. Někdo tě vyčoří. Ale jako jo. Nedivil bych se. Já jsem si sebral teďko hezký jedno srdíčko. Děláte si srandu! Já sebrala dvě. No aha, tak maky, kolik jich máš? 18. No, tak já mám teprve 16, jsem zjistil. Takže dokonce já jich mám víc a ty tady na mě děláš to, že jenom tolik? No, já myslím, že jich mám třeba už přes 20 a ono prdlajs, no. A někdo tady už má 6, ta týpka, teďka nevím, jestli to byl šerif nebo murder, ta už má tu Rose, ten nůž. Ježiši Maria, jsou fakt magoři. Mám 11%, což nejsem, ale srdíčka chce. Máš, že tady někdo zavřel tu místnost, tak se chci ale dostat dovnitř. To jsem byl já. Já jsem dal emergency lockdown. Super, a srdíčko. Jsem to tady zavřel, aby se sem konečně nikdo nemohl dostat. Nikdo, anebo chceš někoho zabít? Ne, aby se sem spíše nikdo nedostal, abych si tady mohl sbírat ty srdíčka sám, víš? Ne, já jsem právě zavřená v té zadní místnosti, tam jakoby sem se můžeš dostat, že tady jsou ty teleporty, ale jako nikdo tady taky není. Tak dobrý, aspoň ale něco, viď? Zatím jsem sebral jenom tři, jiný se mi tady zatím nespawnuli. Takže to je celkem taky dost nevýhodná lokace. Sice si myslím, že jako na ty kujny by to bylo dobrý, teďka jo. Ne, už tady nikdo je. Ha, další srdíčko, děkuji. Já tady zatím teda koho furt neustále potkávám, tak je to jenom, jsou to všichni jako stojí, jo? Jo, tady taky mám, který stojí. Tady teď se mi daří sbírat. To nechci. To nikdo nezbírá, což je fajn. No, já tady mám brutálně jako coinu, kdybych to chtěla někdy prostě sbírat coiny, tak sbírám teď. Chápu. Ježiš, teď nějaký týpek si myslí, že to, že ho nikdo neuvidí, když bude v nějaký tý trubce. Jaj. Srdíčko. Maky, ne, ty zmetku. Srdíčko, už jich mám 23, ale nevím, jestli to jsou jenom... Tady ten kluk. Fakt? Ne, kurňa. A on nikoho nezaví. Asi chce taky sbírat. Jo, teď mě zabil. Okay, on byl nějaký zpomalený, podle mě. Kurňa. Že ty ještě můžeš hrát znova dál, to není fér, tohleto. Jo. Aha, tady někoho zabil. Ne, jo, srdíčko, to jsem viděla ze zhora. Teď jich mám poměrně dost, ale je bude blbý, že když přejdu přes místnost... Nepřejdu, už to totiž nestínu. Kdybych přišla přes místnost, kde je hodně coinů, tak asi mám už plnej backpack, takže bohužel i tak bych toho asi tolik nesebrala. Ale mám jich 42 už. Chápu. Což už je dobrý. 42 co? 42, teď ta mapa byla fakt dobrá a ten týpek očividně prostě taky chtěl sbírat ty srdíčka. Já mám 28 teprv. Ne, brač. Není fér. To je pravda.
17%, teď už to vypadalo celkem nadějně, ale vlastně, když se tak vezme, já vlastně nechci být murder. Nechceš být murder? Já mám taky 17%, no. Nechci, protože pak bych jako, sice jo, můžete spít, vlastně bych nemusela nikoho zabít a mohli byste vyhrát na čas a já bych měla klid na to, abychom sbírali srdíčka. Jo, to je pravda, mám srdíčko, co se děje už zase? Se už někde tady zabijím. Ježišmarja, srdíčka. Už mám taky jedno srdíčko, zatím teda mám dvě. Já mám jedno, což jako není dobrý, protože... Srdíčka. Tady jsou zabijí kojiny. Běž pryč. Dobrý, moje, nechal mi je, díky. Nech mi to! Ne. Maki! Ne. Máš víc jak já. No a co? Ne, díky. Další srdíčko. Dnešním úkolem je nazbírat co nejvíc srdíček. Ne zabíjet lidi, sbírat srdíčka. Sbírat srdíčka, ano. Tady to nikam nevede. Ty, já vždycky myslím, že tady to prostě někde obejdete, jo, ale vlastně neobejdete prostě. A srdíčka, co? Ale prostě, upřímně, no. Teď rozumím. Jo? Mhm, jinak už někdo zabijím. Jo, slyšel jsem něco v pozadí, já furt sbírám srdíčka. No já taky. Dále! Jípku, běž pryč, nebudeš mi to sbírat, nevezmeš mi to, říkám ti, ne, ty zmetku, to je hrozný. Teda více mi líbí, když Venda tady v podstatě brečí nad tím, že mu někdo sebral srdíčka. Hrozný. To je mnohem lahodnější. Lahodnější? Co je na tom lahodnější? Kolik můžeš mít vlastně v backpacku? Maki. Nemám páru, ty vole, tady je týpka a ta zabila tady... Říkám, že proč byla teďko tak potichu, jak kdyby jsi byla murder? Ne, právě já jsem chtěla střílet, jenže tady byla ta týpka, která tady zabila toho šerefa, víš? Jo, já jsem tady našel teď už nějakou mrtvolu, furt tady teda ne... Jo, tam srdíčko, děkuji. Už jsou tady nějaký mrtvoly teda, jako jak tady furt chodím kolem. No právě, a já už zase nevím, jak ta týpka vypadá. Srdíčko, ty je teďko ve prostřed, jak jsme tam byli tehdy předtím, my oba dva, tak tady jich je hrozně moc teďko. Jo, vidím, ty by byla ta týpka, nevím, kam zdrhla. Nevím. Nech mi to! Běž si do svých místností, to je moje! Klidu, ježiš, tady těch ne. Coinů? Nech mi to! To je moje lokace, kde já sbírám srdíčka, ty mi sem zavazíš. Zavazíš, mhm. Tak. Běž pryč. Jdu pryč. Nebo jo? Už sbírám tady někde něco jiného. Víš co, ta týpka by vlastně nemusela... Teoreticky vyhrajem na čas, 17 sekund. Srdíčko. Jo, vyhraješ na čas? Bože, to byl ty! Ne. A mě to zabíjela nějaká týpka, když ty jsi tady vůbec nebyl. Aspoň tu Maki jsem zabil. A jsem spokojený. Mě to vůbec nedávalo smysl. A to je paráda. Jak jsi zabil ty dvě holky? No, prostě jsem šel. A víc tam vůbec nebyl. Nebyl, no. A víš, jak jsem to dělal? Vždycky, jenom když mi někdo ukradl srdíčko, tak jsem ho zabil. Když mi jenom někdo ukradl srdíčko, tak jsem ho kuchnul a šel jsem dál a zase jsem sbíral dál. Kámo, jak jsi zabil ty dvě holky? Já nevím, prostě jsem tam oni asi byl. Oni si zabili navzájem, podle mě. Tak já vím co, tak ona byla šerif. A ona jí zabila a tak to bude ono. No a tím pádem, když jí zabila jako šerif, tak je mrtvá, tak taky umře, že jo? To bude ono. Ty. Ale víš co? Za tuhle tu hru díky tomu, že jsem byl murder, tak jsem si nazbíral, mám teď 66 srdíček. Já 73. A proto Cože? To tady ukončíme. Cože? Protože Venda stále má mít srdíček, ale teda musí se nechat teďka z toho hodně dobře chcela, takže tak. To a musíme dobrý, uznat všichni. Já teďka myslím, že murder nejsem, takže to ukončíme. Já doufám, že se vám to líbilo. Vy si to klidně zahrajte, ale... Přijde mi to úplně zbytečný event, takže tak. Sice nože jsou hezký, ale drahý, takže tak. Mějte se krásně a čus. Čus.